Takže je sobota 19. dubna a vyrážím na Porto. Na nádraží špunta a kávu. A start again. Tak jako já, tak jako já, tak jako já. Ahoj, kde má? No já si to chtěl říct, já jsem se přihlásil na Portu. Jo, ale ona to... Aha, haló? Nevím, si dál asi. Odraz na skle vypadá tak jako já. Tak jako já. Tak jako já. Kolkové slavnosti mohou začít. Tak musíme najít tady ještě kláhle. Pojďme, pojďme. Co můžu říct Kladěvi? Sám o sobě napsal, vystupuje sám se Španělkou, kterou kdysi dostal dávno od rodičů k Vánocům. Přednes má syrový až surový. Jeho písničky jsou však plné něhy a hravosti. Texty songů jsou protkané vtípky, které pozorného posluchače pobaví, a alegoriemi, které ještě pozornějšímu posluchači udělají radost. Šíření radosti považuje tento chlápek, a teď si napsal s ksichtem Mika Jaggera, za hlavní poslání písničkáře. Založil kapely 220, Balaton a Tatry, ve kterých byl autorem veškerého materiálu. Působil jako zpěvák ve skupině Grásu v Pytel, pro kterou napsal významnou část textu. Jako kytarista spolupracoval s kapelami Ultrazvuk. V létě 2007 založil novou kapelu Tokamak, ve které působí dodnes. Poslední písnička se jmenuje Šunkový závitek. Je to příběh šunkové rolky, která se zamiluje do šunkového závitku. Šunkový závitek má a spíkový příbytek. Vedle něj svítí se šunková rolka.
Já. Te viali quanti mi rovis. E terrore.